scénky, kdo ví, možná budoucí hvězdy Národního či Vinohradského divadla. V roli třídního učitele vystoupí Jakub Jonáš, rodiče pak hrají Míša Pitelová, Míša Sobotková, Lucie Dolenská a Adéla Grozdanová. Počkáme, až naši kulisáci připraví scénu. Už to bude. Takže ještě jednu židli. Tak, kulisáci svůj úkol splnili. Herci připraveno, režie, kamera, jedem. Pičman. Ještě bylo za 5. Šuštil, no jak stejný. Či opisoval za 5. Dále. Dobrý den, pane Kocourku. Mourek. Tady jsem vám přinesla takový menší dárek. Děkuji. Chci se zeptat, co náš mladý? Kdo? Promiňte, Vojta, Pičman. Aha, tak to podíváme. Jo, tady. S ředitelem jsme uvažovali nad jeho chatrnými vědomostmi z dějepisu. Pan ředitel je na pochybách, jestli jsou dostatečné. To ať je klidnej. Když je jednou ředitelem, tak ho kvůli dějepisu nevyhodí. Náš mladý taky neumí dějepis. A jaký je to ředitel? Hlavně, ať umí zeměpis, aby mohl pokaždé cestovat někam jinam, že jo? Vy jste mi asi dobře nerozuměla. Náš ředitel učí vašeho syna dějepis. Aha, takhle. Učí ho dějepis a sám ho neumí? Ředitel dějepis umí, ale váš syn ho neumí, chápejte. Posledně neznal Barbarosu. Z dějepisu? Ovšem. Barbarosu? A já blbá myslela, že je to nějaký jako sejra. Kde pak? Jen si vzpomeňte, Friedrich Barbarossa. Aha, už vím. A neuvádí on náhodou takhle reduktáka Loskutáka? Kde pak? Německý císař, jen si vzpomeňte. V televizi a uvádí rady? Ale ne, ve 12. století. A to už byla televize? Tak to už musí být pěkně starý pán, co? Ten císař žil ve 12. století. Aha, ale to náš Vojta nebyl ještě na světě, pane Kocourek. On se narodil až po revoluci. Toho neomlouvá. Podívejte se, paní Pičmanová. Příští týden píšou test. Jestli se na ně nenaučí, propadne. Tak vám teda pěkně děkuju, pane Kocourek. Naschledanou, Mourek. Co? Co to je? Dále. Dobrý den. Dobrý den, vy jste pan Kocourek? Mourek. Šušťová, těší mě, no tak tady jsem si dovolila něco malého. Aha, děkuji. Tak já to vám hezky z kraje. Ta čeština. Z kraje? Čeština. Jde to jo, jde to. Naopak, velmi špatně. Z kraje? A co z okresu? Asi jste mi dobře nerozuměla. Jeho čeština je špatná. Cože? On neumí česky? Jsem si ani nevšiml. Vypadá to na propadnutí. No tak to vidíte, a proto my mu doma nerozumíme. V posledním diktátě napsal mis dobré naděje s velkým M. Ale ono si to píše s tvrdým, ne? Ne, s malým M. No ale hlavně, že je, jak říkáte, dobrá naděje. Nevím, kam jít. Teďka, no, půjdu na manikúru. Aha, tak hlavně trénujte tu češtinu, paní Šuštělová, prosím. Jo, tak naschledanou. Naschle. Dále. Vy jste ten pán Kocourek? Mourek!
Těší mě. Já jsem vám tady přinesla takhle ze Děkuji, zahrádky. no, děkuji. Tak pane učiteli, co ta naše Andula? S tím zeměpisem je to špatné. Kolega zeměpisec, z ní nemůže dostat ani slovo. Který? Vůbec ani slovo. No a jestli on ten váš zeměpisec, pane učiteli, na ní není zasedlej? Pochybuji. Kolega zeměpisec je velmi mírný člověk. No, tak to má kliku, pane učiteli. To naše Anča, ta se hned hádá, ta se nedá. Ano, její chování je přímo destruktivní. No a s tím chováním, že jste spokojený. A co takhle mravy? Dovolte, mravy a chování, to je přeci totéž. Jo, on je vzlika sloučený. Asi. No, my jsme to měli ještě jako extra. No já si taky pamatuju, že nás učitel tak zbyl. Ale jako občas na nás byl i hodnej. Kde jsou ty časy za mýho mládí? Vy dnes žáky nevěme. No, teď se na sebe koukněte, no to nemáte ani postavu. My dnes žáky vychováváme podle Evropské unie. To je dobře, pane učitel. Oni si ty dnešní rozmazaný parchanti nic jiného nezasloužejí. My je netrestáme tělesně, ale snižujeme jim známku z chování. No tady si myslíte, že to k něčemu bude, pane Kocourek, tak teda nashledanou. Mourek! Dnes mám. Dále. Jde. Dobrý den, vy jste ten přímý, ten Kocourek. Ano, Tady jsem si vám dovolila přinést. děkuji. Tak co ta naše Míša? Představte si, že ta vaše Míša neovládala takové matematické úkony, jako jsou například A plus B, a to celé na entou. Kam? Na entou. A to je kde? Algebře? A jo, to je tam dole, ne? Ten noční podnik. Ale poslyšte, pane učiteli, jak jsem jí noční lokály zakázala. Ale prosím vás, to je přeci nesmysl. To je pravda, taky jsme byli mladí. Ale poslyšte, pane učiteli, já ji jako vemu takhle tu a tam s sebou, ale jenom tak na pár drinků, 2-3 prcky a domů. To slyším ovšem velmi nerad. Teda, oni chodí někam s tím jejím amantem, nebo co? Já bych jí v tomhle věku žádnou známost nedoporučoval. To žádná vážná známost není, pane učiteli. To buďte klidnej, to je jeden frajer od nás Bčka. Stejně si myslím, že bych udělal nejlíp, kdyby jsem vás poslal k nám do sboru. Beze všeho. Ale já zpívat moc neumím. Myslím, do učitelského sboru. Já vím, znám. Pražský učitele, ale poslyšte, měli bychom tam dávat taky něco od podlahy, třeba jako takový. Skákal pes přes oves, přes zelenou. Jak je to dál? No, já se s vámi musím rozloučit. Zvoní mi v uchu. To asi maminka na mě vzpomíná. Ne, to skutečně zvoní. Jo? A proč? Vždyť máte otevříno. Začátek vyučování. A sakra, já zapomněla, že jsem ve škole. Hlavně, aby na to nezapomínala vaše dcera. Ta na to nezapomíná, to buďte klidnej. Ta každý den říká, už abych byla venku. A co bude dělat s takovým vysvědčením? Co by s ním dělala? Nechá ho doma. A kam půjde? Ona říkala, že se podívá někam do světa. Jako co? No, to je puk, třeba jako ředitelka nebo jako zpěvačka, to víte. Z B na Intou by se tam nedostala. No, jak myslíte, paní Sobotková, já už musím jít. Takhle jsem se, pane učiteli, jmenovala za Svobodná. Teď už jsem Vyhnisová. Co? V-I-N-I-S-O-V-A. Vyhnisová. Chybělo vám tam H. No, buďte zdráva, ale jak se říká, musíme se jít ještě u kulatého stolu. To je nápad, a tak se to jak zapotří zapijeme. Tak to byly žáci 9. třídy. Já znovu připomínám, že příběh i postavy zcela smýšlené a podobnost s jakoukoliv konkrétní osobou čistě náhodná. Děkujeme.